Nový video a vítejte u dnešního Let's Talku. A dnešní Let's Talk bude na téma, jak moc dobře funguje YouTube. Ale než se k tomu ještě dostaneme, tak mám pro vás tři takový celkem zásadní novinky. Určitě ta nejhlavnější je ta, že asi 2 týdny zpátky tenhle kanál hitl 1 000 odběratelů. Což vám strašně moc děkuju, neskutečně si toho vážím, ale je tam jedna věc a to ta, že 90% lidí, kteří mě sledujou, tak neodebírají tady tenhle YouTube channel. Tak budu strašně moc rád, když se připojíte a podpoříte mě a dole hitnete tlačítko odběr a přihlásíte odběr na tenhle YouTube channel. Děkuju moc krát. Druhá novinka, že díky tomu, že mám 1000 odběratelů, tak se mi odemknula možnost komunita, což je vlastně v těch záložkách na mém YouTube channelu, kde budou vycházet nějaký novinky, nějaký behind the scenes videa, nějaký behind the scenes obrázky, nějaký ankety, to, co prostě se tak nějak děje. Budou tam celkem zajímavé informace a vyplatí se určitě sledovat. Teďka tam právě probíhala anketa, nebo pořád probíhá anketa, co říkáte na livestream, a to je ta třetí novinka. Vzhledem k tomu, že jste hlasovali, protože chcete livestream, tak příští týden, někdy na konci příštího týdne, proběhne livestream, ještě vám všechno upřesním, kdy a jak. OK, tohle by byly ty tři novinky a jdeme na video. V dnešním videu bych chtěl rozvíjet debatu, která se spíše bude týkat lidí, kteří tvořejí na YouTube, ale samozřejmě se můžou zúčastnit i lidi, kteří jenom sledují ty videa. A to, jak moc dobře funguje YouTube. A teď myslím, jak moc dobře YouTube dodržuje pravidla, který vlastně sám nastavil, nebo jak moc dobře je kontroluje a jak vlastně funguje algoritmus YouTube. OK? Začal bych asi tím důležitějším, tím hlavnějším, co se vlastně týká nejenom creatorů, ale i samozřejmě těch, kteří se na to koukají, a to je třeba zákon COPPA, nebo takzvaný content pro děti. Jak moc dobře tady tohle funguje a jak moc dobře je YouTube schopnej tohle poznat. Vzhledem k tomu, že na mém vedlejším nebo na mém druhém kanále tam se k tomu vyjadřoval ve spojení s Lil Ash, což je vlastně teďka malá holka, v podstatě mladá reperka, která teďka trhá YouTube, ale není zařazená YouTubem do dětského kontentu, takže ty videa jsou normálně zpeněžený a vydělávají se z toho velký peníze, vydělávají velký peníze vlastně její rodiče nebo kdokoliv to tam prostě organizuje. A to mi přijde jakoby strašně špatně a YouTube tady v tomhle není schopnej, teda podle mě není schopnej úplně dobře určit, co je content pro děti a co není. Dává to smysl z jednoduchého důvodu, protože to celé vlastně je řízený roboticky a dělá to nějaký robot, který rozhoduje o tom, jestli jo, content pro děti, nebo není. A proč je to tak obrovský vlastně deal, proč je to tak velká věc? Asi ty vy z vás, kteří netvoříte videa na YouTube, o tom nemusíte úplně vědět, ale jakmile vlastně váš kanál nebo vaše video se dostane do té kategorie, že to je vlastně určený pro děti, tak potom vy z toho nevyděláte skoro žádný peníze. Úplně jednoduše, protože teďka podle nových předpisů YouTube a vlastně Google nesmíte mít cílenou reklamu na děti. Jinými slovy, když si vyhledáváte nějakou věc, nevím, iPhone, tak vám vyskočí prostě okolo reklamy na iPhone, ať už od Alzy, od Datartu, od čehokoliv. Ale když to právě YouTube zařadí nějaký to video, kde si třeba nějaký dítě hraje s hračkou, jako content pro děti, tak tady tyhle reklamy tam vyskakovat nesmějí, protože to dítě je tím mnohem víc, snadněji se dá ovlivnit touhle reklamou, než potom jakoby dospělý člověk. A proto je to takový velký deal a proto se to teďka, nebo v minulosti se to hodně řešilo, když tady tenhle zákon COPPA vlastně přišel. A pořád si myslím, že ten YouTube není úplně schopný dobře určit, co je a co není vlastně content pro děti. A hodně lidí se na to stěžuje, s tím, že vlastně si myslí, že YouTube je čím dál tím míň vlastně benevolentní, nebo čím dá tím víc proti těm kreatorům, že jim neustále vlastně utahuje ty kleště a neustále je nutí se řídit novýma a novýma předpisama, novýma zákonama. Já si myslím, že to není úplně tak pravda, dává to smysl, proč YouTube se vlastně snaží bránit proti tady těmhle věcem a snaží se eliminovat jakýkoliv možný vlastně poškození jeho platformy, tím myslím, jako když se třeba stala ta věc hodně zpátky s PewDiePiem, od té doby se vlastně odvíjí žlutej dolar, kde vlastně blbě pochopený vtip a chytnul se toho Wall Street Journal a díky tomu vlastně několik obrovských značek odešlo z YouTube a YouTube díky tomu přišel o obrovský zisky. A díky tomu se YouTube snaží tady tomhle vyvarovat a proto ty kleště neustále utahuje čím dál tím víc a víc. A na jednu stranu si myslím, že je to samozřejmě dobře, díky tomu
mají všichni stejné podmínky. Na druhou stranu je ta chyba, že YouTube není schopný zatím, aspoň podle mě, úplně přesně definovat ty zákony, nebo on definuje ty nařízení, zákony, ale pak už není úplně schopný je přesně hlídat. A potom se přesně stávají věci, jako je Lil Ash, což by prostě takhle být nemělo, mělo by to být zařazený do dětského kontentu, pak by to dávalo smysl. Takže tohle je taková jako celkem zajímavá věc, který jsem si všiml na YouTube, nebo který jsem si všiml, je to řešená věc na YouTube. Napište mi dole do komentářů, co si o tom vymyslíte jako kreatéři, jestli třeba u vašich videí, jestli to funguje tak, jak by to fungovat mělo, nebo jestli dostáváte žlutý dolary, nebo jestli máte videa, které nejsou pro děti, ale spadá to do toho dětského kontentu. Dejte mi vědět, zajímalo by mě to. Druhá věc, což je důležitá, jak funguje vlastně YouTube algoritmus, jak vlastně YouTube doporučuje naše videa divákům a jak diváci si vyhledávají videa, na který chtějí koukat. Tak samozřejmě, když si vyhledáte nějak něco, co vás zajímá, tak vám to automaticky doporučí to video. Ale podle toho, co vlastně vy se koukáte, tak podle toho vám to doporučuje videa. Ale můžete si všimnout jiné zajímavé věci, že nejvíc se daří tech videím. Je to prostě jasná věc z jednoho prostého důvodu. Schválně si zkuste do vyhledávače vlastně YouTube napsat, nevím, vlog Řecko, něco takového. Vyjede vám spoustu videí, jak někdo byl prostě na dovolený v Řecku a natočil potom video. Ale nezobrazí se vám žádná vlastně reklama. Zatímco, když si napíšete do vyhledávače například iPhone 12 nebo DJI Mavic Mini, tak první, co se vám vlastně zobrazí, jsou třeba tři reklamy, ale za data MOL a potom vlastně až ty videa. A díky tomu je vlastně tady tenhle tech content nejvíc pushovaný od toho YouTube vlastně pro vás. Protože čím víc lidí si vyhledává tady tyhle věci, jakoby nějaký věci, které si můžou koupit, tím je tam víc reklam, tím z toho má YouTube víc reklam a tím pádem víc cpe lidem tady tyhle technické videa. Jo, je to jednoduchý, podívejte se jakoby na čísla, které dostávají tech videa, podívejte se na Markese Brownieho, podívejte se na Unboxing Therapy, podívejte se jako na ostatní kreatory, Petr Mára, všichni tady tyhle kreatoři mají velký čísla díky tomu, že za prvý je to zajímavý, určitě je to zajímavý, a za druhý ten samotný algoritmus toho YouTube to hodně doporučuje, protože on z toho má velký zisky. Takže takhle funguje algoritmus vlastně toho YouTube a teď je otázka, jestli je to dobře. Jestli je to dobře, že vlastně YouTube doporučuje nejvíc videa, ze kterých má nejvíc vlastně zisku. Dá se na to koukat určitě dvěma způsobama. Jeden je ten, že si řeknete, hej, je to YouTube, je to jeho rozhodnutí, je to business, jsou to peníze. Tak proč by si nemohl dělat to, co je pro něho nejvýhodnější? Druhá věc, si řeknete, ale ty kreatoři vlastně umožňují tomu YouTube vydělávat peníze, takže by měli být všichni mít vlastně stejný pravidla, nebo být stejně doporučováni. Teď je otázka vlastně, jakou touhle cestou půjdete, co si myslíte. Já si myslím, že je to někde asi mezi tím, zase na druhou stranu ten YouTube dává velice dobrou zpětnou vazbu, takže vy se můžete velice dobře tomu algoritmu přizpůsobit a podle toho cílit na ty lidi nejlépe, jak potřebujete. Ale určitě to, že vlastně ten YouTube doporučuje ty technické videa, tam je a je to vidět. Takže tak no. Takže zajímalo by mě, co si myslíte vy o fungování YouTube, jak moc to funguje nebo nefunguje. Napište mi to dole do komentářů a jo, těšte se příští den na livestream. Vidíme se u dalšího videa. Díky a čau.